Tak je to dobrý, máme za sebou dneska první odbocované kolo. Sekundáti z ringu. Ring volný pro druhé kolo. Tak nakonec to odpracovali více než 5 minut. Druhé kolo 2:28. Rovnou můžeme říct, ať se připraví na další duel Venca Král a Honza Kafka. Porci vstřed. Technickým knockoutem ve druhém kole vítězí Richard Walter.